them, they will try to put you down. They don't mind that your tears let you drown. Even when they tell you that they really care, the game they play, trust me, will never be the fear. If you let them, they will enclose you with a fear. They will try to make you sure that death is near. Even if it seems they give you helping hand, they just wait until you fall in your own hell. Hell. You know the sun will rise again. You know tomorrow brings new day. Face your fears, trust me, one day you will be free. Don't give up, just walk your way. Try to find a strength deep inside your soul. Don't grab yourself deeper in a bigger hole. Trust me, one day you will break all this through. Through the darkness you will see the light of truth. You know the sun will rise again. You know tomorrow brings new day. Face your fears, trust me, one day you will be free. Don't give up, just walk your way. You know the sun will rise again. You know tomorrow brings new day. Face your fears, trust me, one day you will be free. Don't give up, just walk your way. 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 Try to find a strength deep inside your soul. Don't grab yourself deeper in a bigger hole. Trust me, one day you will break all this through. Through the darkness you will see the light of truth. Jen klidně bádejte, jako bychom tu nebyli. Bádejte, bádejte, bádejte. Příkladně zde. Zde vaříme tinkturu trismegistovu, která činí člověka neviditelným. Dávejte pozor. Vidíte nás? Tak trochu. No ovšem, nás tam málo ropusího sádla. My se ovšem hlavně věnujeme výrobě zlata. Zlato je dobrá věc. Tak tu vyrábíme zlato ze švestek. Ale to nerozšiřujte. To ještě nikomu nenapadlo dělat zlato ze švestek. Vysvětli.
magistru Chelimu. Chiamala lika i paprťála, cháno, džalala paprťála. Tasmartal mazna lika zamás piskurty, jarda piskurty, patlama a zbrluch. Tak vidíte, my mu nerozumíme, ale my mu věříme. No co máme dělat, když nemáme tlumočníka? My ho stejně jednou vyhodíme. Patláma, Paprťála. Také výroba zlata. Ovšem mechanickou cestou. Řekni, jak to děláš. Rozbím atom olova. A daří se vám to? Nedaří. Víte, ono záleží na tom, jak se do toho třískne. Ale já na to jednou přijdu. Prosím. My zde máme jenom odborníky. Pojďme dál. Ten se učí letat už od malička. No, a co pak je s naším elixírem mládí? Elixír mládí není, milosti. Alespoň prozatím ne. Za to se mi však podařil báječný čistící prostředek. Cizinec dovolí. Skvrnu pozřídíme lehce. Ale jak se jí zbavíme? Naším čistidlem. Lehce potřeme, pofoukáme a hle, skvrna zmizela. Cizinec promine. Cizinec promine. Ale císař nepromine. Naopak, císař tě dá hodit lvům a se jednou pořádně nažerou. Milosti, elixír bude. Právě jsem strouhal mandragóru. Dovolte. Křen, milosti. Zkoušel jsem křen jako náhražkovou surovinu. No ovšem. Bušty s křenem. Na to pana Skotu užijeme. To se to bádá. To se to vědecky pracuje. To si nemůžeš opatřit pravou mandragoru. Mohu. Tak, dobrý večer všetkým. Ja sa ospravedlňujem za naše krátke zdržanie, ale zdržali nás technické problémy. Dnes to nebolo s úvodnou útorňajšou minútkou poézie, alebo ako som to nazval. Tu si rezervujem výhradne pre Roberta Vláška, keď bude s nami v streame, takže to má tú česť on. Počuť ma tu básniť, ale my tu máme zase iné, dnes budú troška iné témy aj, ako klasické. No a ako ste si prečítali, ja tu mám dnes jednu dámu, ktorú ja poznám cez spoločnosť Firegold, ale ona je tak trochu aj zameraná viac menej hodnotovo, nielen fyzicky, ale sú aj určité iné hodnoty, napríklad národné, duchovné a tak ďalej. O tom nám určite ona porozpráva. Nebudem ja ju predstaviť, keďže sa nám môže predstaviť sama. Ale ešte predtým, Silvia, ja viem, že ty máš sviatok, takže čo keby sme si trošička takto pripili na úvod a ja teraz si na scéne. Vítaj u mňa. Tak, mystický krásný večer všem, kdo nás sledují. Děkuji za pozvání, Richarde. Rado sa stalo a počkaj, mám tu práve sa mi vidí, že nemáme obraz. Už si tu, už si späť. No, dobre. Takže myslím, že už máme všetko v poriadku, ako malo byť. Tak ako sa máme? Ja sa vždy pýtam Roberta, ako sa má, tak pýtam sa aj teba, ako sa máš. Já bych řekla tak s velkým očekáváním. Tak těšila jsem se, dneska jsem na vysílání a je potřeba šířit ty pozitivní vibrace, takže
Takže řekla bych, že pozitivní. No, ja som sa tešil taktiež a teraz som si rozbil všetky scény, čo som si nachystal. Takže trošička také úvodné problémy, ale nevadí. Dobre, tak my sme sa bavili o tom, že ty máš určité to uchovanie hodnôt v sebe. Porozpráv nám niečo o tom, ako si predstavuješ tú našu spoločnosť, alebo čo nám možno že chýba. Čo nám možno chýba v dnešnej spoločnosti, že prečo to je také, aké je. A čo proste spoločnosti tej materiálnej viac menej chýba. Skús takto niečo na úvod. Wow, tak to je takové složité téma hned na začátek. Ospravedlňujem sa. Co nám chýba v té společnosti, tak já jsem o tom mluvila nedávno, je to tedy už historicky pár let, na jednom rodičovském sdružení, kdy jsem tam vyzývala rodiče v době prezidentských voleb, aby si uvědomili, že nám v té společnosti chybí úcta. Úcta ke státu, úcta ke státním symbolům, úcta k lidem, ke starým lidem. A toto bychom měli vštěpovat té své mladé generaci. A to se neděje, protože jsme tak všichni tak nějak zaujati těmi existenčními věcmi a tím stresem v té společnosti. To, co tady velmi postrádám a velmi chybí, tak určitě bychom neměli zapomínat, že žijeme v křesťanské Evropě, že nám tady ty naši předci odkázali nějaké hodnoty, tradice. A tohle všechno my si necháváme vlastně brát, aniž bychom si všimli, že se to začíná z té společnosti eliminovat, mizet a přestáváme to dodržovat. Takže hodnoty určitě. A já si myslím, že tohle je věcí každého jednoho z nás, aby jsme ty hodnoty tradiční zachovávali, vyžadovali a vštěpovali je dětem. Ja to vnímam podobne ako ty. Ten momentálny narratív o tom celom, ako je, že sa myslí len na materiálne veci, na ten mamon, na naháňanie sa za peniazmi, keď teda je dosť pochopiteľné, že pri tom, ako je svet nastavený, že všetko sa točí okolo peňazí, tak je nie sa čo diviť, že ľudia sú proste v tom nejakej tej slučke finančnej, že musia uživiť rodinu, musia si nejak tie svoje potreby materiálne zabezpečiť a stráca sa tá ľudskosť. A my aj vlastne, ty si súčasťou teda s nami v tejto nejakej tej novom nastavení mentálnom sveta, že chceme ľuďom vytiahnuť z toho Matrixu, zo systému. A je to dobré, že ty si napríklad nastavená aj tak duchovne, že nemyslíš stále len na tú materiálnu, aj keď uchovanie hodnoty aj v materiálnom svete je nejaké potrebné. To sme sa veľakrát bavili, že aj peniaze si treba uchovať, ale hlavne to duchovno, pretože to nám veľmi chýba. Čiže ja som rád, za teba rád, že naozaj takto si nastavená. Víš, jako tohle musíme připomínat a řekla bych připomínat i těm našim politikům, oni na to mnohdy zapomínají. Já jsem sama byla svědkem jednou, dvakrát v Senátu, když jsem tam byla pozvaná na přednášku naší skvělé senátorky, tak přednášel tam Karel Janeček, přednášela tam Jana Zvěrtek-Hamplová. Oni v rámci těch přednášek mají takové ty svoje společenské, humanitární zájmy, vytváří různé spolky, organizace, společensky prospěšné věci. A já jsem to chvíli poslouchala, nedalo mi to, musela jsem si vzít slovo a poprosit je, že když v rámci té přednášky tam několikrát padlo slovo Pane Bože, Kriste Pane, tak jsem říkala, když už jsme u toho modlení, tak byste neměli, vážení politici a vážení společensky činní lidé, zapomínat na desateru, aby se nám nestrácela tahle záležitost, kterou je potřeba mít opravdu na zřeteli a to desatero do běžného života zase zpátky vracet, protože potom bude ten svět trošku přece jenom duchovněji zaměřený a eticky a morálně. No. Já ještě jsem teda dítě Husákova režimu
Ja tiež. Ty předpokládám, budeš Áno. tak trošičku v podobný ročník, Podobne. ale za nás prostě byla úcta, byly úplně ty hodnoty jinak postavené, než mají dnešní děti, než mají dnes ti mladí lidé. A mně tohle co tedy velmi chybí. To, co možná kličkou se k tomu vrátím, tak za nás byly i peníze kryté zlatem. Bankovky byly kryté zlatem. Písalo sa to na nich, pamätám si. Ano, sice to v tom 71. roce pominulo, ale pořád to ještě doznívalo. Otázkou je, kam se poděl ten náš zlatý poklad, tak to by bylo asi téma na úplně jinou debatu a jiný pořad. To asi je na ale já bych se chtěla vrátit k tomu, proč si mě pozval, protože já nejenom, že se zajímám o udržení těch hodnot, ale začala jsem mít ten pocit, jako může mít spousta lidí, spousta podnikatelů dnes, takového nějakého vyhoření a pochybování o tom, co v tom životě má vlastně smysl. Protože makat, vydělávat peníze, vydělávat finanční prostředky, ty materiální věci, to je opravdu velmi pomíjivé. A hlavně máš pocit při současné míře inflace a takové té na pozadí běžící agendě, já ji nebudu zmiňovat, ať tady nematerializujeme nějaké negativní věci, Jsme ale na pozadí běží agenda, o které víme, nebudeme nic vlastnit a budeme šťastní. Takže toto všechno, když podnikáš, jakože já podnikám ve 2 oborech, tak jsem si ti začala uvědomovat, že to vlastně nemá smysl hromadit něco, finance, majetek, jestli to máme přijít, tak k čemu? Takže seš na takovém pólu nějakého vyhoření, kdy nevidíš smysl v tom svém konání a potřebuješ mít nějaké to světýlko v tunelu, něco, co víš, že kromě víry, že to je, jako bych řekla, že pro křesťany je hodně silný moment, i když se tak někdy dneska dívám po tom kostele a vidím ty křesťany, tak vidím spíš takový spolek jako nějakých povrchních fanatiků, než lidí, kteří jsou opravdu duchovně zaměření. A to je problém, bych řekla, dnešní církve. Ty se soustředují na to hromadění toho majetku. Ano, tak ono... Hej. Ale tady je potřeba si teda najít nějaký prostě svůj středobod a nějakou svoji víru, ať už je to v cokoliv a to světýlko v tunelu. A já jsem vlastně se dlouhé roky zaobírala ať už zdravovědou, protože jsem pracovala ve farmacii, ve farmaceutickém průmyslu. Odtamtud jsem odešla a začala jsem se věnovat alternativní východní medicíně. Takže dlouhou dobu mi dávalo smysl podnikat a pomáhat lidem hledat tu svoji cestu ke zdraví, hledat ten smysl právě v tom zdraví. A trošičku to zastavila doba covidu, kdy se to začalo velmi měnit i ve společnosti, to nastavení. A ukázalo se zase ta bipolarita, kdy část lidí věří tomu, co je nám v té propagandě předkládáno a část věří prostě té své intuici. A tady je zase ten kámen úrazu, kdy my vlastně ztrácíme hodně intuici. I tím stresem, i tím, co ta společnost na nás nakládá, tak nejenom, že ztrácíme ty hodnoty, tu víru, ale i tu intuici. A já jsem si ti uvědomila, že vlastně i to mě přestává těšit, pomáhat hledat cestu k uzdravení těm lidem. Protože to musí být v nějakém vnitřním nastavení. To souvisí hodně s tou intuicí. A měla jsem pocit, že dělám zase zbytečnou práci. A tak jsem si i říkala, že bude asi lepší dělat charitu, dělat zadarmo a nějak si tu karmu prostě zlepšovat. Takže jsme začali i dělat zdarma charitativní koncerty, pomáhali jsme postiženým dětem a pomáhali jsme udržovat tady ty křesťanské hodnoty a ty tradice. Takže i díky tomu třeba dnes, v tomto století, a věřím, že se to stane do podzima, teď, do konce roku, že necháme odlít nový zvon, což
je jistě hodnota, která by měla přetrvávat další staletí a bude to takové zpětné poděkování donátorce zdejšího kostela, která byla velmi štědrou donátorkou, ženou velmi věřící a duchovně zaměřenou a na její počest necháváme odlít nový zvon. Takže na to se velmi těším a necháme rozeznít ty tradice. A i kdyby jsme měli pocit, že jsme tady na to sami a že nemáme tu podporu ani ze strany církve, ani ze strany lidí, tak Hej. musíme toto už dotáhnout. Takže keď si hovorila o tom kameni, ja som čakal, že povieš kameň mudrcov. Keď sme si dávali ukážku z filmu Císarov pekár, kde teda sme sa v alchymistickej dielni ocitli na chvíľku, tak tam sa vlastne skúšali vyrábať zlato, ale zjavne sa to nedarí. Zlato asi nie je tak jednoduché vyrobiť, preto má aj takú hodnotu, preto si ho ľudia aj cenia. Ja som sa vrátil zase k materiálnej cene, ale proste chcel som premostiť. No a můžeme, já jsem ty, jako kdyby si mi četl myšlenky, já jsem o tom kámenu úrazu, to je kámen úrazu, chtěla mluvit o tom kámenu mudrců, ale ono mi to tam tak nějak myšlenkově nešlo, sice by to bylo krásné přemostění, ale myšlenkově to tam úplně nešlo. Nicméně kámen mudrců se opravdu snažili alchymisté hledat a když se touhletou cestou můžeme na to navázat, protože ono to opravdu všechno jako jde i u mě trošku v kruzích. Ať už se to týká té čínské medicíny, tak už i ti alchymisté v Číně se snažili hledat elixír nesmrtelnosti. Ten kámen mudrců a tu práci s kovy, tak to zase třeba bylo typické pro tu Evropu, pro tu evropskou část. A určitě byste dneska chtěli slyšet něco o té alchymii. No, ať to by se nás dostaneme k tématu, tak úplně nejvýznamnější vlastně vrchol té alchymistické éry, tak bylo za našeho císaře Rudolfa II. Tak to bylo opravdu významné období. A v té době se tady pohybovali významní astrologové, fyzikové a i když třeba ten krásný film Fritschův Císařův pekař, Pekařův císař vykresluje toho Rudolfa trošku tak jakoby pošetilého císaře, tak on tak ve skutečnosti vůbec nebyl. Ale to by se nám mohlo třeba aspoň dát ochutnávku, ne? Si myslím. No ja práve teraz som na webe, pozerám, že čo tu máme. My sme už ochutnávku mali na začiatku. My sme si už pustili, to si tú krátky zostrih tej alchymickej dielne, ale ja som si našiel teraz, neviem, či to vidíš, tak som na webe. Sú tu napríklad, vo Wikipédii som nenašiel teda nič, ale normálne tá alchymia sú napríklad alchymisté na dvore Rudolfa II. Tu napríklad to je nejaká Nová Akropolis, to je vaša stránka česká, neviem, či to je nejak hodnotná alebo naozaj pravdivá, ale kvázi bol to najviac, tu je napríklad písané, že sa poskytoval najväčšiu ochranu alchymii a učencom, ktorí sa jej venovali. Vládysal v roku 1576, bol vychovaný vo Španielsku na dvore Filipa a tak ďalej, kde získal záľubu v alchymii. Čiže ono na internete sa dá nájsť veľa zmienok o tom, že čo vlastne všetko tam tento Rudolf II vystrájal. Tak nie je to nič, čo by sme nevedeli. Napríklad alchymia, tuto vo Wikipédii sa hovorí, to budem skúsiť, nájdem tú definíciu presnú, hej, teda neviem, či je presná úplne, ale tak ako je vnímaná, je to historická, protovedecká, filozofická disciplína, ktorá kombinovala prvky chémie, metalurgie, fyziky, medicíny, astrológie, semiotiky, mystiky a umenia. Alchymiu praktizovali v starovekom Egypte, Indii, Číne, dobre vidím, no teraz mi to ušlo, Grécku a Ríme. Čiže je tu toho dosť na
podstate my si, počkaj, tu si niečo zase musím pohľadať. Tak, a máme to tu. Ja som aj naviazal na to, že ty si v tej ukážke bola aj výroba zlata, buď teda neviem z čoho, som zabudol z tých bylín, alebo aj rozbíjanie atómu olova, napríklad nám tam predvádzal, hej. On na to príde, ako silou treba trestnúť, takže tam a zrejme to zlato sa nebude dať vyrobiť a preto, jak som už hovoril, že je tam taká alchymia aj to, že ako to zlato viac menej ako sa k nemu dostať. Pretože nie je jednoduché dnes aj vyžiť a ešte taká alchýmia je aj to, taká veda, že proste dostať sa aj k tomu našetriť si nejaké zlato a potvoriť si nejaký šetriaci účet, napríklad vo firme Firegold, tak toto celé už mi príde ako alchýmia a napríklad je aj to, že sa vlastne peniaze vyrábajú z ničoho, to je tiež taká paraveda, by som povedal, že nejaká metaveda alebo niečo také, že z čoho sa vyrobia peniaze, ktoré neexistujú reálne. O tom sa teda veľakrát bavíme tu s Robertom, že vlastne celé to finančné portfólio na svete kvázi tak prenesené do dnešnej doby také virtuálne. Že nie je to nič, čo by si držala v ruke a čo by malo nejakú hodnotu, ako si aj vravela, že u nás tie bankovky boli kryté zlatom, tak teraz už to nie je nikde. No a vlastne my ten zlatý štandard zavádzame. Tak tá alchymia je prepojená s celým svetom a človek, čomu už verí alebo neverí, tak z každého treba si zobrať niečo a potom sa nejak sám si nájsť tie informácie a uvažovať, že čo mohlo byť a čo nemohla byť pravda z toho a čo je vlastne prínosom pre spoločnosť. Tak ja by som to asi takto videl. Nevím, aký... No víš, ta alchymie, o které jsme se vlastně chtěli bavit od začátku, tak ona směřovala k té dokonalosti, k hledání ať už toho elixíru nesmrtelnosti nebo toho kamene mudrců, který by potencoval vlastně zlepšení dosavadních kvalit všech těch kovů. A ono po staletí, to je velmi zajímavé, třeba ve středověku lidé věřili, že bylo 7 známých planet a každé z těch planet náležel konkrétní kov. Takže třeba Měsíci náleželo stříbro, Marsu železo a Slunci samozřejmě náleželo zlato. Ano. No a oni potřebovali, tím jak věřili, že ty kovy jaksi zrají, ať už od počátku vzniku té země, takže na to má vliv jistá planeta, konkrétní planeta toho daného kovu, ovlivňuje zrání toho kovu, ale oni to potřebovali urychlit, protože cílem bylo skutečně to zlato. A zlato proto třeba se tak mohutně používalo už ve starověkém Egyptu, používalo se v Číně, používalo se opravdu v těch prvotních civilizacích, které byly takovou tou kolébkou vzdělanosti a kultury, tak oni si samozřejmě všímali, že to zlato má výjimečnou hodnotu. Ono nejenom materiální, po té materiální stránce tu hodnotu nemá žádnou, protože se zlatým mečem válku nevyhraješ, ale ono posiluje auru. Ono opravdu zvyšuje vibrace a posiluje auru, proto se ti faraoni oblékali do zlata, proto ti církevní hodnostáři tak jako se obklopují tím zlatem, proto jsou i ty kostely, ty věže zlaté. To prostě všechno zvyšuje vibrace a zvyšuje auru. A když se zpátky vrátím k těm nemocem a k tomu zdraví, tak já vlastně v podstatě od začátku toho svého podnikání řeším nemocnou společnost. Řeším nemoci lidí, nemocnou společnost, nemocné peníze. Prostě to je celý systém nemocný. Mě to jako velmi koreluje, velmi to spolu všechno souvisí, jak to do sebe všechno zapadá. A to, co mně přišlo opravdu z hůry dáno, když jsme se tady potkali ve Firegoldu a když jsem dostala tuhletu možnost pochopit, jak společnost Firegold pracuje, tak se zlatem pracuje tisíce investičních společností, ale tady se potkaly takové ty rebelské aktivity a alternativní možnost
kdy tady dáváme lidem šanci, aby oni si mohli spořit. Mhm. Tady může spořit do zlata naprosto každý. Áno. A já v tom vidím opravdu takovéto světýlko v tunelu, kdy něco tady konečně má smysl. Uchovávat hodnotu v měřítku, ve kterém si ji může dovolit uchovávat každý. Takže Presne. tohle je tady pro mě opravdu smyslem. Nabídnout těm lidem možnost uchování hodnoty. Presne. Když už se mám snažit a mám za svoji práci dostávat peníze, které nemají hodnotu, tak alespoň ty peníze na tú hodnotu přeměnit. Ja si teda dovolím zastaviť a premostiť na malú reklamnú prestávku. Ak máte záujem, všetci, ktorí nás sledujete, o účet vo Firegolde, krytý zlatom, treba napísať na uvedený e-mail dkxgold@protonmail.com v tvare vaše meno, vaše priezvisko, vaše telefónne číslo, oblasť, o ktorú sa zaujímate, či už to je sporenie v zlate, nákup zlata alebo striebra a sporenie zlate a odkiaľ ste. A niekto z nás, ak budete mať šťastie, buď Silvia alebo ja, sa vám priamo ozveme a dohodneme vám všetky podrobnosti a vysvetlím vám, o čo nám what's go, ako sa hovorí pri našej spoločnosti. Čiže nech sa páči, ponuka stále platí, všetci máte stále zľavu 30% na vstupné cenové navýšenie. Takže, to bola povinná reklamná prestávka, ako sa hovorí. Ale nepovinná, bola to dobrovoľná a bola urobená s radosťou. Takže môžeme pokračovať ďalej v našej alchymistickej prednáške. Ja som sa chcel teda spýtať, že viem, že ty aj dokonca vyrábaš také, ty si taká, ja bych to nazval, taká alchymička, tak jemne, taká amatérska, že niečo vyrábaš, hej? Niečo, čo by nám mohlo pomôcť a má to spoločné so zlatom aj striebrom. Hej, čo? Přesně tak. Mě velmi, velmi inspiruje v tomto úžasný člověk, velmi senzitivní, velmi duchovně zaměřený a to je doktor Josef Staněk, veterinář, starší pán. A s ním naprosto souzním, prostě v mnoha ohledech. On má úžasné vhledy, ať už politické a společenské, i takové kulturní a úžasně inspirativní. A můžu ti říct, že mě velmi mile potěšil, když mluvil o tom, jak v době virových pandemií používá metodu léčby CDS. A to je velmi, velmi zajímavá alchymistická záležitost. To, kdyby někdo viděl, jak se vyrábí žlutá voda, tak bude překvapený, protože je to naprosto triviální výroba, kterou zvládne opravdu každý. Samozřejmě můžete to nechat na odbornících a pořídit si tuto formu léčby a něco si o tom nastudovat. Jinak je to světoznámá metoda Jima Humbla, Andrease Kelkera a tuto metodu používají lidé, už bych řekla, takových téměř 20 let. Velmi osvědčenou. Takže i tento starý veterinář používá metodu léčby CDS, což je vlastně metoda léčby kysličníkem chloričitým. Čiže to sa píše Cezar Dorota Stano, hej? CDS. Tak keby som to chcel hľadať. CDS. Dobre, okay. Mnozí lidé to znají ještě pod názvem MMS, Master Miracle Solutions, ale to má trošičku jiné chemické složení a jiný účinek. V podstatě jde pouze zase o eliminaci viru, o eliminaci patogenu. A musí se to používat opravdu sofistikovaně, ale možná se nebude na mě zlobit i doktor Lebenhardt, to je tady náš český lékař, který se věnuje i homeopatii a i on je zastánce metody této léčby. Takže tohle jsou takové inspirativní věci. Nevím, jestli ty máš k dispozici ten kouřící proces. Kouřící proces, to si mi poslala video, myslíš, že? Ano, tak ano, to totiž vypadalo na to dokreslení té situace, té alchymistické,
jak vlastně uniká ten plyn z té nasycené vody, kdy reakcí chemických sloučenin chloritanu sodného a kyseliny citronové vlastně uniká ten oxid chloričitý a vypadá to impozantně. Ano. Ale to je jenom na dokreslení té alchymie a zase navázání na to, že ta žlutá voda vypadá tak jakoby zlatě, že? Ano, to je prostě takový úžasný roztok. Ja to hľadám práve si to. Priznáš, že som si to zabudol prekopírovať do počítača, ale ja to nájdem, takže v priebehu relácie to kľudne pustíme. Zatím vám můžu povyprávět právě třeba i o tom, že od doktora Staňka jsem se inspirovala něčím, co mě tedy velmi nadchlo. A to je metoda léčby koloidním zlatem. No. Koloidním zlatem, koloidy jsou obecně velmi rozšířené, lidé většinou znají metodu léčby koloidním stříbrem a svého času jste si mohli koloidní stříbro pořídit volně v lékárnách. Možná si mnozí všimli, že už to tak není možné, že už to nebývá a koloidní stříbro si seženete přes internet, ale ty lékárny ho stahly, protože ono bylo nadužívané. Ano. Ono se tak rozšířilo, to doporučování laické, že lidé v podstatě nadužívali a způsobovali si tím potíže, hlavně trávicího charakteru. Protože při té metabolizaci koloidního stříbra vzniká chlorid stříbrný a on je při dlouhodobém užívání má jednu negativní vlastnost. A tu vlastnost si mnozí vykládali v době šlechtických rodů, šlechty, která se stravovala na stříbře. Ta bohatší šlechta, jako byli králové, tak ti se stravovali na zlatých tácech, na zlatých talířích, ale ta běžná šlechta používala stříbro, stříbrné talíře, stříbrné příbory, stříbrné lžičky. No a i toto běžné používání těch stříbrných nádob a stříbrných nářadí, nástrojů, nebo řekla bych tedy příborů, tak vedlo k tomu, že ti lidé zmodrali. A proto se říká modrá krev. Aha. Protože to vůbec nesouvisí s tím, že ta krev ve skutečnosti byla modrá, ale modrý nádech šlechty, která jedla na stříbrných talířích, na stříbrném nádobí. Aha, čiže... A aby se toto eliminovalo, tak je opravdu dobré to stříbro koloidní používat s rozvahou a používat ho v době těchto viroz, kdy opravdu začínáme mít pocit, že se blíží nějaké nachlazení, že jsme prochladli, že se nám začíná objevovat zánět močových cest, tak okamžitě nasazovat koloidní stříbro a nasazovat ho tak v 50 ml 3krát denně a kloktat ho. Okay. Primárně opravdu kloktat. Já si tady s dovolením takto naliji. Na zdraví. Takže tak, jsme si chtěli připít, takže opravdu dát do úst. No, takže na zdraví. Já teda nemám já mám koloidní Cabernet Sauvignon. Klidně třeba 5 minut kloktat tak, aby vám to stříbro koloidní opravdu protékalo u těch kořenů zubů. A teprve poté polknout. Ono se totiž dostane to koloidní stříbro slinami do krve a je lépe vstřebáváno. A měli byste vědět, že koloidní stříbro je kladně nabité, že to funguje na principu elektrostatickém, kdy záporné ionty, záporně nabité částice mají viry, bakterie a samozřejmě záněty. Zánětlivé procesy v těle jsou kyselé, tedy záporně nabité. A jakmile vy budete konzumovat vnitřně, tak to opravdu sofistikovaně tím kloktáním a polikáním postupným koloidní stříbro, tak si jednak upravíte mikrofloru a jednak zlikvidujete v těle zánětlivé procesy a bakterie, viry a parazitální prvoky, včetně boreliozy. I borelioza se dá tímto způsobem eliminovat. No to je zajímavé, takých všeliek. Takže koloidní stříbro výborné.
Já bych ještě s dovolením rozšířila trošičku použití, protože existují dvě formy. Lidé často zaměňují koloidní stříbro jako takové. Ono se dá vyrobit ještě ve formě nanostříbra. To nanostříbro má menší molekuly a je proto vnitřní použití vhodnější. Když by lidé měli k dispozici pouze koloidní formu, tak by měla být jemná, neměla by mít vysoké ppm, to je takové měřítko vlastně počtu těch miligramů stříbra na kilogram, to je přepočet, tak by to mělo být v nějaké míře 8-9 ppm u toho koloidního stříbra. Taktéž třeba u toho nanostříbra. Nanostříbro je ideálnější pro vnitřní použití a koloidní stříbro se zase více hodí pro vnější použití, takže třeba pro nějaké ekzémy, kožní projevy, perfektně hojí. A co je velmi zajímavé, toto vědí už i lékaři. Na některých klinikách se to používá, když operují a řeší třeba nějaké zranění kolena, lokte a potřebují dohojit tyto části těla, tak je obalují hliníkem, obalují je alobalem. Právě kvůli tomu, že ten kov prostě udržuje to prostředí, tu elektrostatickou záležitost a přitahuje vlastně ty negativní náboje a eliminuje to. Takže tohle je jenom prostě použití toho koloidního a nanostříbra, rozdělovat důsledněji to nanostříbro, koloidní stříbro. Lidé, kteří mají ten úžasný přístroj, kterým se dá koloidní stříbro, nanostříbro vytvářet v pohodlí domova, tak by určitě i dle přání pana doktora Staňka měli šířit ten ostrov pozitivní deviace a rozdávat, šířit kolem sebe, mezi své přátele, mezi svoji rodinu, tak aby se k těmto produktům ti lidé dostávali, protože tohle by měla být ta nová doba té nové spolupráce a těch mezilidských hodnot, aby jsme si prostě vzájemně pomáhali. To, co mě tam ale, Richarde, nadchlo, tak je koloidní zlato. Ano, já jsem hlavně kvůli koloidnímu zlatu bych doporučovala, aby toto lidé zaregistrovali, protože koloidní zlato by jsme neměli používat vnitřně, ale pouze prostě ve formě postřiku. Okay. Takže nastříkat si klidně denně 20 ml a po celém těle. Ono v sobě uchovává takové zlomové částice monoatomárního zlata. A to byl ten kámen mudrců, to monoatomární zlato. Takže když se ti podaří vyrobit v domácím prostředí koloidní zlato, tak v sobě obsahuje ty monoatomární částice zlata a oni vytváří na kůži mikropancíř a on krásně odráží elektrosmog. Elektrosmog dneska stojí za spoustou zdravotních potíží a opravdu nám snižuje významnou měrou imunitní systém. Takže naši imunitní ochranu. Tak koloidní zlato naopak vytvoří mikropancíř, nejenom, že zvyšuje auru, ale ještě dělá tuto úžasnou ochranu. A když by někdo chtěl používat vnitřně, tak pan doktor Staněk to má natestované na sobě, já ty jeho poznatky ráda takto přenesu. 2 kapky denně. Pouze 2 kapky. A nepředávkovat to opravdu, protože ono sice, jak doktor Staněk říkává, tak když začal používat koloidní zlato sám na sobě, tak se mu sice zlepšily všechny procesy. On měl pocit, že má více energie. Ono to jde opravdu do takových těch vegetativních neurohumánních spojů. To znamená, ovlivňuje to hormony, ovlivňuje to nervovou soustavu. Opravdu velice, velice pozitivně. Ale po určité době máš pocit, že to přestává působit. Proč? Protože metabolizací toho koloidního zlata vzniká chlorid zlatitý. A on je toxický.
on je toxický a nemá právě dobrý pozitivní efekt z dlouhodobého hlediska. Proto se to dá obejít tím, že se vůbec nebudeme zatěžovat trávicí soustavou používáním koloidního zlata vnitřně, ale pouze na povrchu pro to zvýšení aury a pro ten elektrosmog, aby jsme ho odráželi. Takže tohle pro mě je taková alchymie, která je dostupná dneska každému. A budem, keď sa nastriekam, budem zlatý? Budem tak akože sa... Či to farbu, to nenechá farbu, hej? Ale můžeš pozitivní vibrace, můžeš šířit pozitivní vibrace a můžeš tu auru opravdu posílit a vyzařovat. To je ale hrozně podstatné. A zase v kruhu se vrátím zpátky k tomu léčení a sebeléčení. Tenhle postřik bude lépe fungovat u duchovně zaměřených lidí. Opravdu na materialistu, to je jako věř a víra tváří zdraví. Jasné. Ale tady je to o tom, že materialisticky zaměření lidé nemývají tak dobrou intuici. Intuice souvisí se 7. korunní čakrou. Někdo si ji nechal v době nedávné opravdu zablokovat. Ano, vieme. Vieme. Ano, takže zablokovaná 7. korunní čakra, napojení na zdroj, tak omezuje intuici. Tak toto je opravdu efektivní pro lidi duchovně zaměřené a čím vyšší, čím duchovnější člověk, tak tím lépe to na něho bude působit. Takže máme všichni motivaci a máme všichni co dělat. Sa mi páčilo, že vlastne si povedal, že pozitívne ma to malo naladiť. Hej, dobre som rozumel, keď sa nastriekam. Mal som jedného klienta, pozdravím, ak pozerá náhodou, tak mi povedal, že viete čo, že mali by ste byť trocha veselší, lebo že som v podstate skoro zaspal v tých streamoch. Tak neviem, či by som sa mal striekať tým koloidným zlatom, ja to skúsim, ale ja sa usmievam, len ja tak vnútorne, vieš, ja sa tak neviem až tak, že pozrite sa, však v podstate môžem vám to ukázať. Ja sa smejem. Hej? Ja sa smejem, len teda nevidíme to. A ja som našiel to medzi týmto video, ktoré si mi našla, ktoré si mi poslala, tak to je 6 sekúnd, tak ja vám pustím, ako to tá alchymia v praxi vyzerá. No? Bezpečně a jak vidíte, tak oni zreagují, ten chloritan sodný s kyselinou citronovou zareaguje uvnitř té nádoby, v hermeticky uzavřené nádobě, tam naliješ čistou vodu a reakcí vzniká vlastně oxid chloričitý, který padá do té vody a krásně s tou vodou zareaguje na kysličník chloričitý a tu vodu takto obarví, takže to je alchemistický proces, který zvládne opravdu každý. To vyzeralo ako keď... Je to koncentrát a ten se samozřejmě používá v bezpečně daných dávkách a existuje k tomu krásná kniha, jmenuje se Zakázané zdraví. Já jsem si tu knihu nepřinesla, mám ji v knihovně, škoda, nenapadlo mě vám ji ukázat, ale Zakázané zdraví Andrease Kelkera, švýcarského biochemika. Čiže zdravie je zakázané iným spôsobom, výborne. Už len ten názov nám evokuje. Zakázané, tak je Áno, tak musíme sa orientovať, čo je zakázané a hlavne zákonom zakázané, tak je pre ľudí pozitívne. Nie len v týchto veciach, ale aj v iných. No. A k tomu potřebujeme tu intuici. Takže opravdu všem doporučuji koloidní zlato, aby jsme navázali na to napojení na zdroj. Presne. Protože zpátky k tomu sebeléčení, když budeme takto krásně napojeni, tak můžeme lépe přijímat tu pránu. A tam mě to naprosto fascinovalo. Opravdu ten duchovní člověk, ten doktor Staněk, on propojil vlastně v mých očích tu čínskou medicínu s tím křesťanstvím. Protože on tam přirovnává vlastně to, že ta prána z podstaty světa běží ve 2 spirálách. A jedna ta spirála je pravotočivá a v jeho podání je to yang a druhá spirála je levotočivá a v jeho podání je to yin. Takže to je prostě východní medicína, to je
to je čínské pojetí. A tohle mě tam fascinuje. A ten doktor Staněk k tomu dodává, že jsou to vlastně ženské a mužské principy, což je zase princip Yinu a Yangu. Áno. A to je taková ta monáda, ale on tam přidává to duchovno, kde říká, že levotočivý princip té spirály odpovídá Paně Marii a pravotočivý odpovídá více Ježíši Kristu. Ježíš Kristus jde spíše do posilování té duchovní energie v člověku a ta Panna Marie zase do té tělesnosti, do té hmotnosti. A proto se i prý říkává Matka Země. Aha. Okay. Královna nebes, Matka Země, takže Panna Marie. A tyhle ty dva principy někdy stačí právě i požádat v rámci toho sebeuzdravovacího procesu, v tom sebeléčení, Pana Ježíše nebo Panu Marii o to sebeléčení. Takže vidíte, že opravdu to není o nějakém fanatickém křesťanství, ale že je to o té intuici a o té prvotní víře. Okay. Takže tohle v mém podání, tak jak já to chápu, tak je prostě ten prvoplánově princip léčení energie Ježíše Krista, tak jak to ten Kristus zamýšlel, když přišel a šířil křesťanství se svými evangelisty. No, tak. Takže to je jenom tak na okraj, aby jsme se zase zpátky dostali k té auře. Proč je dobré posilovat? Protože pořád jsme pod nějakým tlakem, pořád jsme vlastně v nějakém stresu a lidé zapomínají na to, že bychom se mohli napojit na ty sebeuzdravovací procesy a stačí k tomu někdy málo. Použít intuici, použít zdroj, ať už tomu zdroji někdo říká Bůh, Kristus nebo prána, prostě jakkoliv. Hej. Tak ono, každý má nejaké to nastavenie svoje, každý to, ja by som povedal, že si pomenuje nejak inak to duchovno, to materiálno a venuje sa tým veciam v rámci svojich možností. Ja si pamätám, keď som, ako však to bolo klasické, ako nedeľu do kostola ako dieťa, keď som bol to bolo ešte v podstate zo začiatku, ešte už hovorím, ešte každé druhé slovo, musím dávať na to pozor, on má zase do džubu, tuto, moji diváci, že to bolo také moderné, hej, bola ešte doba komunizmu, ale už končila, chodilo sa. Len mne sa nepáčila, vieš čo, jedna vec, ono všetko je fajn, pekné, vyzdobené, honosné, ľudia, ktorí tam prišli, veď poznáš to, spieva sa tam, modlí sa tam, klačí sa, ale ako náhle opustili tie priestory, mnohí, ja neviem, že zase všetci, ale mnohí, ktorí sme poznali, ja som vyrastal na dedine, takže tam sa ľudia poznajú, tam si na začiatku zakričíš, na konci to počuje. A prestali sa správať ako kresťania, respektíve ako nejak duchovne naladení ľudia, alebo tí, ktorí mali šíriť to dobro. Ale práve naopak začali ohováračky, ja neviem, ako to už nazvať, proste nadávať na susedu. V práci sa prestali jednoducho zdraviť, znášať sa, v škole sa bili, takí tí najväčší ako keby tí, už aj neviem, ako sme ich volali, čo chodili pravidelne do kostola na všetky sviatky, len aby ľudia nepovedali, že tam neboli. No a vtedy ja som si tak uvedomil, že či toto je práve tá cesta, ktorú ja chcem nejako nasledovať, lebo samozrejme každý máme nejakú vieru, ja svoju mám, to je každého osobná vec, akú má. Každý niečomu veríme, ale ide o tú prezentáciu. Či sa prezentovať takto, len navonok a proste byť vnútri prázdny a duševný mrzák, ako sa hovorí v niektorých situáciách, alebo proste sa vykašľať na to, čo si myslí okolie, čo si myslí spoločnosť, čo si myslia iní a žiť proste tak, aby som sám sebe mohol povedať, že som sa snažil urobiť všetko to dobro, to som dokázal, alebo čo viem, lebo každý máme nejaké možnosti, niekto má viac možností, niekto ich má menej a nejde ani o to, ako sa prezentuje, či proste vidíš, mnohí ľudia robia tú charitu len preto, aby boli mediálne známi, aby si o nich mysleli, že aha, že tento je dobrý, ten pomáha a niekto to robí proste nezištne, o ktorom ani nevie, že niečo niekomu pomáha. Mne sa páči napríklad príbeh Keanu Reevesa, amerického herca, ktorý strašne veľa, respektíve väčšinu svojich peňazí, väčšinu svojich honorárov rozdáva iným ľuďom
a nikde to neprezentuje, vôbec o tom nehovorí, správa sa ako bežný človek, nemá nejaké hviezdne maniere. A toto si práve myslím, že je tá cesta, ktorou by ľudia, ktorí môžu pomôcť, by mohli pomôcť. A nemusí o tom vedieť každý a nemusíme sa o tom dočítať v nejakých denníčkoch, NK, neviem, SME a neviem v čom všetkom. Proste veď sám pre seba to robíš, ako si ty spomenula, že každý si chceme tú karmu nejakú spraviť svoju, aby nás nedobehla. Tak robiť to nezištne, robiť to preto, aby som to pre svoj pocit a preto, že chcem konať dobro a nie preto, aby sa o tom písalo, alebo aby sa o tom točili, ja neviem, filmy, alebo tuto máme teraz, ja som sa, priznal sa, že nesledujem nejak momentálne som nestíhal sledovať politiku, ale som niečo naša bývalá pani, my hovorím, že pani Kobercová, prezidentka, bolo o nej natočený nejaký film, a ešte sa tuším, sťažovala sa, že ju tam málo chvália vraj, no tak ako prepáč, tak akože toto mi úplne, nie je jednak za čo chváliť, môjho pohľadu, ja mám svoj názor zase, ktorý nemusí nikto zdieľať, ale aby niekto ešte, o ktorom natočí film a povedal a sťažoval sa, že ho málo chvália tam, tak ako to mi príde, že niekde niečo nie je v poriadku medzi tým, v tým prepojením, tam je chyba asi viacero čakier, nielen tá 7 zablokovaná, ale pravdepodobne troška viac. Takže toto presne zdieľam s tebou, že tie duchovné hodnoty a ten pohľad z tej duše na svet je proste momentálne taký nejaký slabý a málo ľudí si ho dokáže prezentovať a držať sa ho. To sme zažili sme to v tej dobe, ktorú si ty spomenula, naznačila. Tam proste to bol ten obrovský IQ test národa, test poslušnosti, kde tie osobnosti, alebo tí, ktorí mali aj to vnútro pevné a silné, sa nedali sa zlomiť na nejaké nezmysly, ktoré nám tu elity prezentovali. Čiže v tomto smere si myslím, že tá duša a to telo musí byť symbióze a musí byť rovnako silná človek musí byť rovnako silný aj duchovne a pevný v tých svojich presvedčeniach a samozrejme. A to s tým telom už potom, že pôjdem do fitka sem tam, aj to treba, nevravím, ale jednoducho pokiaľ nie je mentálne človek silný, odolný, tak mu nepomôže ani kopa svalov, ani steroidy a tak ďalej. Určitě, naprosto souhlasím. Takže každý to máme ve svých rukou a můžeme hledat principy té rovnováhy a dělat to, co nám přináší radost, dává smysl a udržuje ty naše hodnoty tak, jak si je představujeme. Takže za tím účelem jsme se tady sešli. Já jsem moc ráda a doufám, že nás dneska sleduje i Dany, se který jsme chviličku měli možnost mluvit, viď? Áno, myslíš, keď nám to mali. A pozdravujeme ho. Protože i díky němu se tady šíří úžasná energie a vlastně spojující, kdy ti lidé vnímají naprosto stejně to, co se tady děje a mám pocit, když mnohdy mluvím s těmi lidmi, s těmi jeho fanoušky, že mají ti lidé podobné hodnoty. A nějak mě to tak jako nabíjí takovým optimismem, že není ta společnost úplně ztracená, že se ti lidé dostanou opravdu k těm informacím a mohou, jak říká Dany, informace jsou zbraň. Áno, vedieť je zbraň. Áno, treba. Je potřeba se vyzbrojit. A já ti někdy mám takový pocit, ty lidi spojovat. Když vím, že třeba v Bratislavě je podobně víc smýšlejících lidí a já o nich vím, tak mě někdy mrzí, že oni o sobě nevědí. A často říkávám, no tak já snad založím nějakou skupinu na chatu a vy, co jste z Bratislavy, nebo vy, co jste z jiných měst, já vás snad pospojuju a nějak se tam najděte a propojte se, protože tohle by se mělo dít, aby jsme se prostě vzájemně propojovali. To je výborná myšlienka, s tým súhlasím úplne, stotožňujem sa. No tak ja takisto, Dennyho pozerám, ahoj. Ja ho považujem za takého priekopníka toho, ako by som to povedal, takéhoto pravdomluvectva, alebo niečo, proste neviem to presne to pomenovať, momentálne mi vypadlo, ako som mal ten názov, ale jednoducho niečo, čo dokázal konečne niekto povedať, tie veci, ktoré si myslí väčšina, ja to nie, že my sme, sa hovorí, že mlčiaca menšina, alebo mlčiaca väčšina, alebo ja už neviem. Veľa ľudí si myslí, že nás je menšina, hej, ale ja si myslím, že práve on to, čo hovorí,
si myslí väčšina ľudí, len sa to boja povedať a boja sa tým jednoducho nejak aj chváliť alebo priznať si tie veci. Či už z pracovných alebo ja neviem, osobných nejakých záležitostí, alebo už len proste toho, aby neboli nejak osočovaní tým, že ten mediálny priestor je nastavený tak, ako je a každý iný názor je považovaný za nejakú dezinformáciu, že si dezolátka, veď neviem, ako to aj u vás v Čechách bolo, ale my sme tu opice, to ten náš bývalý minister s modrou knižkou Jarko Naď, bohužiaľ mám takú, má plešinu ako ja, ale nepodobáme sa snáď, dúfam. Vykrakoval, že sme opice, dezoláti, ja neviem čo, mali nás zatvárať, mali sme kvičať ako svine, to tam pobehujú po parlamente, že doteraz také živly ako Jožo Pročko, to si možno pamätáš, taká bol ako Jožo Pročko pokúša, on behal holý po námestí a takéto srandy robil ako vieš. Takže takéto individuálne alebo inteligenčné koeficienty rovnajúce sa asi mínusovým hodnotám behajú po našom parlamente. Už chvála Bohu je ich menšina. A potom tí ľudia, keď sa to nastaví tak, aj proste tí redaktori, nemáme o nich nejakú vysokú mienku, určite v tých denníkoch aj v televíziách sa nájdu aj lucidní ľudia, len žiaľ Bohu je ich menšina momentálne, tak alebo teda bola ich menšina, možno, že teraz už sa to trošička vyrovnáva, tak potom si tak v tom, to máš ako tak, keď sa vieš ako v škole, keď si tak sa v triede, ja neviem, hovorí, že 29 žiakov alebo spolužiakov si povie, že ten film bol dobrý a ty si na ňom bola v kine s ním, ja si myslím, že to bola úplná kravina, ale nebojíš sa to povedať, lebo ťa jednoducho zlinčujú, proste psychicky, mentálne ťa úplne zničia, lebo máš iný názor a si povieš, čo si akože si blbý, však to bolo dobre, nie? Ty sa to nepáčilo? To máš ako, vieš, a to v tej, keď si tej menšine, ale podľa mňa tá polovica aj z tých, čo hovoria, že to bolo dobre, si myslí, že to bola kravina, len sa to boja povedať, lebo tam je nejaký, možno, že niekto silnejší, možno, že nejaký vodca, ktorý sa vie lepšie predať, sú tam nejaké pekné baby, ktoré si mi povedali, že je to dobre, tak nebudeš predsa hovoriť, keď oni povedia, že dobre, že to nie je dobre. A takto tá spoločnosť funguje dodnes aj medzi dospelými na pracovisku. On povedal, že to je tak musíme všetci, musíme povinne urobiť to, lebo nás vyhodia a tak ďalej a tak ďalej. No. Tak a potom, keď ty sa chceš nejako aj dostať na tú, ja to viem aj na sebe, mne trvalo tiež určitý čas, kým som sa nejako tiež tak zorientoval v tom svete, a to hlavne vďaka denimu, že proste ty aj máš na to myšlienky, ale jednoducho nemáš čas, nemáš vôľu a nemáš niekedy ani peniaze na to, by sa dokázal nejako mentálne meditovať napríklad, alebo proste venovať sa sám sebe, ako vieš, ako to asi myslím, že proste mám kamošku napríklad, ktorá dokáže ísť ráno sa prechádzať po horách. No ja nemám čas, vieš. Proste ja by som sa veľmi rád prechádzal ráno po horách, ale kedy? Ja musím ísť do práce, večer keď prídem, ja by som chcel ísť napríklad do fitka, ale kedy? Vieš, a toto sú tie veci, že proste ten svet je tak nastavený a tebe to určitú dobu trvá, kým sa nejako prenastavíš a už proste sa dostávaš do toho štádia, že by si chcela, ale máš iné faktory, ktoré to ovplyvňujú, že a hlavne ten svet tých peňazí, tej fiat meny, ktorá nás drží v tom zovretí tých bankových vecí, bankových poplatkov a nedovolí ti z toho vystúpiť. A potom príde niečo také spirituálne, alebo viac menej, alebo magické, alebo alchymistické, ako nám ty teraz rozprávaš. A všetko to znie veľmi dobre, je to úplne super. Lenže problém je ten, že strašne málo informácií o tom vonku, vieš. To, čo si povedala ty napríklad teraz, ja to všetko akceptujem, všetko veľmi dobre, len vieš, prečo napríklad to nie je vonku? Prečo to nie je v médiách? Také, že dokážeš sa aj týmito koloidnými zlatom striemom, prečo nie je vonku verejne známe, sa tým dokážeš vyliečiť? Alebo nevyliečiť, povedzme, nebudeme, ale pomôcť, hej? Vieš, čo myslím asi? Na čo narážam? Je to všetko, ja hovorím, ja to akceptujem, ja som podobne nastavený ako ty a ja som rád, že si nám to takto povedal a prezentoval, len toto ma hnevá, že s týmto názorom sa nedokážeš dostať do toho masmediálneho, nazvime to masmediálneho priestoru. Čo si o tom myslíš? Prečo to je takto, že je zablokované, nazvime to? Zablokované to je určitě, protože všechno to, co by tě mělo osvobozovat a přinášet jistou míru svobody a
jistou nezávislost, tak se nemáš dozvědět. A to je přesně ono, protože oni potřebují systém pacientů. Takže jedním lékem vytvoří, sice ti pomůže, ale vytvoří další nemoce. Áno, farma. Protože jsem v té farmacii pracovala, tak něco málo o tom vím. Člověk měl tenkrát ideály a nějaké jiné představy o tom, jak to funguje, jak to myslí dobře. Už si to dávno nemyslím a proto mě to nutilo k tomu hledat ty alternativní cesty. A proto mě tady, to, co tady vlastně řešíme, hledat alternativu k té fiat měně, tak mně přišlo tady v tomto případě u této společnosti opravdu racionální. Protože řada lidí se nevyzná dneska v tom, u koho mají nakoupit investiční zlato. Řada lidí na to nemá ani tu kapacitu finanční, takže těžko si vůbec představí, že by si něco takového mohli pořídit. A tahle alternativa mně přišla jako velmi svobodná a velmi, velmi vhodná k tomu, aby si ji opravdu mohl pořídit téměř každý. Každý, kdo má volnou 100 korun, tak tady prostě může začít investovat. Áno. A neměli by to moc odkládat, protože, jak jsme slyšeli nedávno, tak obchodní ředitel firmy Ibis Gold se nechal sám slyšet, že zlato je ještě tak na nějakých 16 let, co se týká těžby, Áno, hej. než bude vytěženo. Když se nad tím zamyslíme a vidíme to, co se děje, jak se ten svět zase začíná dělit v té bipolaritě a úplně se přerozděluje a mění se nám před očima. A jakým stylem rychle narůstá skupina BRICS, která původně měla tři mocné členy, Rusko, Indii, Čínu, tak dneska kolik je tam států a kolik dalších žadatelů o ten vstup do toho BRICSu je. A oni budou vytvářet svoji měnu a pravděpodobně podloženou zlatem, budou vytvářet pravděpodobně nějakou analogii, alternativu k londýnské zlaté burze, takže by mohla vzniknout moskevská zlatá burza. A toto všechno opravdu velmi hýbe jednak se zásobami zlata a jednak s cenou zlata. Takže pro mě je to prostě uchovatel hodnoty, o kterém jsem čím dál více přesvědčená, že má smysl. Áno. O tej ťažbe to sme sa nejakých 80% už je vyťažených, čo sme sa už bavili viackrát, ale ono aj možno, že sa ešte nájdu nové ložiska, len zase tá ťažba bude drahšia o to, že sa ide hlbšie a nájdu sa nové ložiska, všetko stojí nejakú investíciu, čiže tam sa bude opäť zvyšovať a tlačiť na tú cenu. Ale bude to tak prirodzene, ja si myslím, že tie prognózy, ktoré sú do roku 2030 už viac menej ani takým verejným tajomstvom, že sa predpokladá od toho, že by malo ísť na nejakých $5,000, $5,000-6,000 za trojskú uncu. Dnes máme 2,7, 2,8 sa hýbe. Takže v každom prípade to bude ešte zaujímavé, si myslím. Že, jak sa hovorí, že držte si klobouky, jak to u vás sa vraví, hej. No. Hej. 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 Ja ešte teda na záver opäť vám prezentujem, kde si môžete otvoriť účet, o ktorom aj Silvia teraz hovorila, so 30% vstupnou zľavou.
píšte ho v tvare, ktorý vidíte, meno, priezvisko, telefónne číslo, oblasť vášho záujmu, zlato, účet zlate alebo sporenie zlate a mesto alebo okres, ktorého ste a na uvedenú adresu, ktorú vidíte hore, ktorá je zeleným vysvietená na ten protonmail.com. Niekto, buď z nás, my dvaja, alebo niekto z našich kolegov sa vám ozve a prevedie vás celým procesom otvorenia účtu a vysvetlenia samozrejme ostatných vecí, ktoré vás budú zaujímať. Takže netreba samozrejme toto odkladať, ako sme hovorili, pretože zlata je menej a menej, je drahšie a drahšie a ak si niekto teraz myslí, že zlato je na vrchole, tak ja si myslím, aj keď teda to myslím si, myslieť si nemusíš, myslieť si neznamená nič vedieť, ale že ešte teda ešte pôjde o pár desiatok alebo stovák dolárov v blízkej dobe hore. Tak ja si myslím, že sme vyčerpali tú a ja aj to som ešte chcel doplniť, že keď teraz pozerám do poznámok, že tú auru, no ja si inak napríklad tú auru, alebo respektíve ten relax robím zase s hudbou, takže viac menej ja sa tým nejak tak upokojujem, alebo trošička rozvíjam tie mozgové závity a to vedomie nejaké. Takže aj to je cesta, možno, že venovať sa tomu umeniu aj touto formou, čítať, sledovať, kresliť mi moc nejde, to som teda nevedel, takže tomu sa nevenujem. Na záver neviem, čo by sme ešte mohli, Silvia, na čo sme zabudli, asi na nič, že? Čo myslíš? Ty si... Áno. Buď do skupiny, áno, nejakú otázku. Pozerám do chatu, nemáme žiadne otázky. Mária Kramár nás pozdravuje, že sa treba spojiť, len to nám pomôže k slobode, áno, s tým súhlasím. Treba byť jednotný, treba to jednotné vedomie pretaviť do činov a potom sa aj ten svet bude javiť možno, že lepšie. Silvi, tak ja ti teda ďakujem naozaj za účasť, aj za trpezlivosť na začiatku, ktorá trošička nám tie technické problémy skomplikovali, ale to patrí k životu, technika je technika, s tým nerobíme nič, niekedy blbne, niekedy neblbne. No, niekedy to stojí za to, hlavne keď vidíš hodinky, že koľko je hodín a čo všetko sa práve nejdem pokračovať. Inak ešte jeden zaujímavý, som mal súkromný koment, že to je také, no ako úplne odbočka, že kamarát jeden písal, že super, lenže on môže tak maximálne rozprávať o zlatej žile, no to len tak akože na taký humorný koniec. Každý môžeme o niečom zlatom hovoriť o inom a keď chceš, kľudne nám prídi, ja ti ten stream spravím. Môžeme tak odborne aj túto tému prebrať. Tak ja by som chcel všetkým poďakovať. Určite sme mali toho aj viac na srdci, ale vidíte to, všetko sa vyvíja, relácia sa vyvíjala, ako sa vyvíjala postupne. Je to celé živé, takže ja si myslím, že ak nás ešte niečo napadne, nám napadne, tak si spravíme kľudne druhé kolo. Už verím tomu, že bez technických problémov. A ja vždy ako na záver, ako vždy vám chcem povedať všetkým. Vzdelávajte sa, hľadajte si zdroje. Naozaj nemyslite len na tú materiálnu situáciu. Ja viem, že je to ťažké v tých situáciách, akých ste možno. Pozrite sa na to duchovno, pretože to silné a to pevné vedomie, ktoré máte, treba budovať, aby vás ochránilo pred nástrahami, ktoré sú veľmi sofistikované. Poznáme tie salámové metódy, ktoré na nás používajú médiá, ktoré na nás používajú iní vládnuce triedy. Nemyslím teraz vládu konkrétne našu, myslím svetové vládnuce triedy, ktoré teda vlastnia médiá, ten celý, keď si na to pozriete, ten celý proces
je totožný vo všetkých, viac menej vo všetkých masmediálnych komunikačných kanáloch, ide rovnako, čiže tam to nie je náhoda, preto treba byť odolný, treba byť psychicky odolný, treba byť nabitý vedomosťami, naozaj sa treba nabiť vedomosťami čo najviac v rámci možností svojich, aj časových. No a treba sa stále vzdelávať, treba sledovať, aj druhú stranu, netreba sa uzavrieť len zase na jednom pole, treba si tie obzory rozširovať, aby sa vás nič nezaskočilo. Takže tak by som to ja na záver. Chcem sa všetkým ešte raz poďakovať, že ste tu s nami boli. Silvia, ja ďakujem tebe a snáď verím tomu, že sa opäť uvidíme čoskoro. Tak máš na záver patrí slovo tebe. If you let them, they will try to put you down. They don't mind that your tears let you drown. Even when they tell you that they really care. The game they play, trust me, will never be the fear. If you let them, they will enclose you with a fear. They will try to make you sure that death is near. Even if it seems they give you helping hand, they just wait until you fall in your own hell. Hell, you know the sun will rise again. You know tomorrow brings new day. Face your fears, trust me, one day you will be free. Don't give up, just walk your way. Try to find a strength deep inside your soul. Don't grab yourself deeper in a bigger hole. Trust me, one day you will break all this through. Through the darkness you will see the light of truth. You know the sun will rise again. You know tomorrow brings new day. Face your fears, trust me, one day you will be free. Don't give up, just walk your way. You know the sun will rise again. You know tomorrow brings new day. Face your fears, trust me, one day you will be free. Don't give up, just walk your way. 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 Try to find a strength deep inside your soul. Don't grab yourself deeper in a bigger hole. Trust me, one day you will break all this through. Through the darkness you will see